To byla taky volba našeho pacienta, že byl bez vědomí. Nebo to bylo na příkaz. Tak teď? Nemáš tady marmeládu? Teď? Můžeš ho vysvět příčet. Vašek, to je taky kurva, ty vole, jak to hraje. Vašek, to je ochotník. Thank you.
Do zadem ty desku a strčíme ji pod něj, jako tady po střeše. Pozor, pozor na hlavu. Co tam je? Sedačky? Tak ještě to, tak ještě desku na... Neskopíme? Máme to na řešení. Takže zkusíme jeho dát. Ty nůžky máte, jo? Jo, tak... Takže ostříhneme střechu? Musíme ostříhnout tu střechu. Já si není doktor. Doktor není? Takže jedem už, jo. Počkej, pásek. Dobílej ho.
Nemáš kudlu? Budeme brát, že dejchá nebo nedejchá? Když nedejchá, tak nedejchá. Ne, musíte zkusit. Tak můj bok. Hele, znáte někdo tohle systém opasků? Jo. Dobrý. Tak, zdravotník. Rozdej ho. Dýchá. Tep. A tep. Zkontrolujte ústa. Podržku na úst, když tam. Límec už jste mu nasadili takhle. On byl, ale takhle jste mu ho nasadili. Ne, už takhle jste mu ho nasadili. Takhle. Jenom možná, když jste to nasadili. Jak jsme s tím hnuli, jak mu vyskočil nahoru. Protože on tam měl ten kabát. Je to problém. Špatně dotaženej. No, to je to prostě, jakoby, prostě jde to blbě. A ještě funkcí, to se smyká potom. Pokud s váma přestal komunikovat, z toho kryli dekou, ale to hnedka prostě musíte řešit to, že jak je bezvědomí, tak nemá průchodné dýchací cesty pro nás. No? Takže hnedka byste tam dělali nějaký mírný záklon hlavy, kdy vám začne dýchat. Teďka jste vytáhli ven, dva jste rozepínali pásek, dva jste hrnuli tričko, ale nikdo neřešil to, že prostě on tady má takhle límec přes hlavu, takhle má hlavu a zavřené dýchací cesty. Urvu límec, hodím ho do hajzlu, ukloním mu hlavu, tohle neřeším. A teďka zkusím, jestli to pomohlo. Jestli slyším, cítím a jestli vidím, jestli mu zvedá hrudník. No, pak řešte nějaký pásek a pak si ho jakoby odhalte úplně, ale prostě tak to triko vemu, vyrvu nebo na to koukám. Ale musíte řešit tohle to. Ne, to je nejdůležitější. To dělá nůžkama, to mohli zkusit. Jděte vždycky po těch nejzásadnějších věcech. No. Zbytečně se jako neupínejte na nic okolo, ale bylo to super. On teďka jako figuroval teda fakt výborně, takže vám to nezjednuším. Herecký výkon byl dobrý. To stříhání bylo dobrý, si myslím. Tam byl to taky. Když jsem komunikoval, stabilizaci jsem neviděl.